Ahoj, já jsem Divíčko. Já jsem Štofy. A jsme od Salesiánů z Kobylis. Nevíš, co budeš dělat o podzimních prázdninách? My jo, právě pro tebe jsme přichystali Salehru, Salesiánskou hru. Divíčko, co je to Salehra? Štofy, Salehra, to je Salesiánská hra o tady těch podzimkách, na kterou můžeš vyrazit se s svým kámošem, nebo sám, nebo s celou svojí rodinou. A od kdy do kdy to je? Je to od zítřka, od pondělí do neděle 1. listopadu. A kde ta Salehra bude probíhat? Ta Salehra je v Ďábečáku. Dýčko, co můžeme vyhrát? Samý hodnotní ceny, třeba kvalitní literaturu. Nebo šepičku do naboska. Nebo bombony. Bombony. Nebo zásoby antikovidu. Antikovid. Nebo třeba průkaz zdarma na příští školní rok do oratoře a další hodnotní ceny. Salehra se skládá ze 6 stanovišť v Ďábličáku. A kde jsou ti stanoviště, Ničko? Jejich umístění se dozvíte od zítřejšího rána na sociálních sítích Oratoře, Úterku Úterky a Salesiánu Kobylisy. A co je na tom stanovišti? Když přijdete na to stanoviště, když ho najdete, tak tam bude úkol. A když ho splníte, tak právě že budete moci potom poslat kód, který na tom stanovišti taky najdete, a my vás díky tomu zařadíme do slosování o ty hodnotné ceny. A kam mám poslat ten kód? Dobrá otázka. Stačí si vybrat jednu z těch sociálních sítí, ať už Facebook nebo Instagram. Úterku Úterky, Oratoře nebo Salesiánů Kobylisy. A kdo zatím stojí? Zatím tím stojí Oratoř Kobylisy, Úterky Úterky a Salesiánů Kobylisy. Takže rekapitulace. Ďábličák. Od pondělí do neděle. 6 stanovišť. Jejíž polohu se dozvíte zítra ráno. Kód ze stanoviště pošli na jednu ze sociálních sítí. A hlavně nám posílejte fotky a videa, jak plníte ty úkoly. Protože Salehra bude legendární. Zdarec!